Dámy a pánové, naším prvním hostem je Jakub Kohák. Jakube, já mám pocit, že od té doby, co jste tady byl naposled, si zrealizoval konečně sňatek oficiálně. To se nestalo, vysoké mýto, Honzo, děkuju, ale došlo k zásnubám. K zásnubám? Ano. A ty ses neoženil teda? Ne. Prosím. Já vím, že se říká, že to musí do roka a do dne, ale já říkám, že když je korona nebo takový ten výjimečný stav, se to jako, vlastně jako protahuje. Já jsem chytře zažádal o ruku v koroně. Ale já bych chtěl říct, ono to zase takový nervák není, ty jsi se svojí partnerkou asi 15 let, ne? Asi 21. No, no takže... Máte dvě děti, ne? Máme, dva syny. Dva syny? Mm. Kognitivně to půjde rychle. To a cítíš to na sebe nějak, že jako ty kognitivní schopnosti rozpoznávání a tak se malinko zhoršilo? Jak jsi to říkal, tak maličko jsem si uvědomil, že nějaký ty schopnosti, ty jako kognitivní, mi jdou dolů. Kognitivní. Jo, aha, tak ty taky. My jsme jako... Pardon, já jsem zapomněl, přinesl jsem si samozřejmě dárek, že ty vole, s prázdnou se nechodí na klouby a dá se to i maličko šmakovat. No ale to se ještě prodává, tahle klasika? Myslím, že ano. Jo, ne, já nevěděl, no to bylo... Nebo je to ze zásob ještě ze no, to byl hit svý doby, že jo, Alpa Francovka. Je. To seš moc hodnej, tak to děkuju. Rádo se stalo. Chceš se napít rovnou, ne? No, můžem si dát. Jo? No já pak budu řídit, tak já bych si nedával, ale... Ano. Já ti dám místo toho vodu a můžeš si to říznout, jestli chceš. A tak zatím. Nechám to na potom, děkuju, ale jako za nabídku. No a jinak prosím tě, předpokládám, že tvoje sportovní nadšení neutuchá, to už tě asi neopustí celý život, že jo? No nevím, já jsem si říkal, kdy vlastně je ta chvíle, kdy sportovec vlastně to jako zanechá. A sportovec myslíš sebe teďko? Ano. Jo, takhle. Já nevěděl, že jsi vůbec začal, ale nevěděl. To ani mi jako spoluhráči nevědějí. Nicméně, říkal si, kdy je ta chvíle, kdy vlastně nějak ti samotným jako dojde, že už to jako nejde. Protože já si myslím, že já pořád tam budu jako někde jako otravovat, že ano, a jako popocházet a číhat na zadní tyči, že? No můžeš tam být cenej tou zkušeností, jak se říká, nebo jak se říká, on není rychlej, ale rychle myslí. Aha. Že má kvalitní přihrávku třeba. Jo. To myslíš, že tam já, nebudeš, to jo? Nebudu já. Není rychle, to by souhlasilo, ale... Jo, ale ta rychlá přihrávka ne. To tam není, no, to ne. No, ale tak... Ale zase oslavuju dobře. No, ale tak dobře, po slavách tak... jsem silný. Hele, když si pro sebe vnitřně řekne, že to je jenom rekreační. Ano. Což tak je, ne? No, je a není, no, já to jak beru dost není? Vážně, já to beru jakoby normálně. No, ty jo, ale jinak drsně. Oni tě neberou zas tak vážně, ty ostatní, ne? Jako sportovního... Ne. Já profesionála. Nevím, to jako prožíváme dost. A paní proto má pořád pochopení? Paní má pochopení proto. Jo. Akorát, že vlastně, když potom to skončí, to utkání, tak se jde potom do restaurace a tam se toho protahuje. Malinko dojde ke zdržení někdy, že jo? Neřekl bych to líp. No. A prosím tě, to jsem se chtěl zeptat, ale tak po tak dlouhém vztahu je jasný, že paní to všechno přijímá velmi liberálně, jako bez problémů víceméně. Děkuji za ní. Není tady děkuji jí za ní, ne, děkuji za ní. Jako. Já děkuji za ní, no, no ale děkuji jí za ní taky. Děkuji jí jako za ní, jakože je jo, takhle, mnou, takhle. Jo, takhle, jo. No tak ono toho děkování není nikdo. Ona tady je? Není, jako není. Je v kameře, já jsem mával jo, do kamery. Jo, jo. Ne, tak to si udělal hezky. Ne, tak já jí trošku obdivuju, protože si myslím, že tohle je docela zápřah pro rodinný život. Jako když máte dva syny, že jo? No jo, ale zase bejt se mnou, myslím, že je docela jako dobrý. Jo, že se to vynahradí. Právě. Jseš se mnou, ne? Já si myslím to. Taky a někdy se na tom nemůžeme shodnout. No. Ale... Vím, o čem mluvíš. A ty synové taky mají takovou sportovní dispozici jako ty? Tak špatnou nemá, jsou na tom líp, jo. Naštěstí. No. Ten starší, ten chodí do florbalu, aha. Ale je to ulivák po mně, takže je v bráně. Takže tam se jako klečí, že jo, u florbalu a neběhá se, takže jo. No, to si vybral dobře. A ten druhý je fotbalista, ale aha. U toho staršího vidí, že je v bráně a přijde mu to dobrý. Jo. Že se neběhá, klečí. Takže o tom a já, ne, táhni ven, budeš běhat, brankář už máme doma, jsem mu říkal. Jo, takže ty na to dohlížíš? Dohlížím. Ještě, aby byli aktivní. Tak. A oni sportují dobrovolně, nebo si do toho narval násilím? Dobrovolně. Dobrovolně.
Řekl si jim buď, anebo ne. Přesně tak, je to tak. No a s těma jsou nějaký trable, jsou to synové, tak nějaký trable jsou občas? Trable ani nejsou, jako ten starší, ten po mně, tomu jsem jako samozřejmě jakoby vnuknul, že je Sparťan, že ano. Ale ten mladší, představ si to, ten mladší nevíme proč, jo. Já myslím, že je to z té doby, když ještě jsme mu řekli jako pohádky, fandí Hradci Králové. On fandí Hradci Králové? Nevíme nikdo proč. Mně se zdá, že ty Králové tam nějakým způsobem utkly v hlavě, že Králové, pohádky. A já mu říkám, Dudo, hlavně jako Spartě. On, já fandím Hradci Králové. A já jsem mu řekl, ale dobře, fandí, ale nedědíš. Hele, a kolik mu je? 6. 6. Ale fandí tak od svých 3 jako Hradci. No tak pokud by fandil tomu Hradci ještě 2-3 roky, aby to chtěl asi doktorovi už. Leda, že by přišel na Pardubice, to by bylo pochopitelné. Tak potom uvidíme, co s tím bude, no. Ne, ale tak to je, jemu se líbí název toho města. Asi jo, vy. No, tak mu to zní jinak, Sparta to je nuda, ale Hradec Králové. Sparta není vůbec nuda, to je pro ně. No takhle. No pro ně. To ještě jo, asi no. A prosím tě, z hlediska toho jsme probrali sport, ale z hlediska, kromě toho, že moderuješ a děláš různý vystoupení a tak dále. Modela? Já myslím, že řekneš jako že to je modela, chci říct moderu. No to bych myslel, že by byla krize už v oboru. Ale krize v oboru. Ale ono, když se na mě dobře posvítí a využije se jako rozsvitu, já nikdy jsem jako bratelný. Když se všechno udělá tak, aby se nepoznalo, že je to kohák, tak by to šlo použít. Musíš jemně, no. Jako pracovat. Jakub předvádí podzimní kolekci a zabránit tomu, aby... Zimní lepší. Ne, tak ale... Tak ty jsi dělal reklamy a režíroval takový, tak děláš ještě něco z toho? Ano. Jo? Už je toho méně, samozřejmě. No tak ono máš těch svých osobních aktivit plno, je že je to jo? Tak, ale jako jsem tam ještě tak nějak svoji trošku přispěji do toho tvůrčího mlýna, že? Jo, no ne. Ano. Tak to mě zajímalo, jestli třeba nemáš nějaký koncept, že si chceš něco dělat nějaký tvůrčí vyjádření většího kalibru. Ne, potom netoužím, po stand-up, ne. Ne, nemyslel jsem stand-up, jako něco natočit nebo tak. To jo. Jo. Ano, po letech tápání jsem konečně našel jakoby téma látku a tu teďka zpracovávám s mým kolegou. Jo. A možná, když se to podaří, tak bychom mohli tak nějak vkročit do světa celovečerního filmu. Jo. Hm. A komedie je to? Ne, je to navážno. Jo. Je to příběh z druhé světové války. Aha. Takovej, řekněme, málo známý vlastně taková historka, nebo to se jako stalo opravdu za pražské povstání, kdy dva vojáci Velké Británie nějakým způsobem pomohli osvobození rozhlasu. Aha. Úžasný příběh, úžasný. No to je hezký. A to bude drahý. To je dobovka. Hmm. Drahý nevím, ale zatím no, drahý, to, tak... je to ve fázi jako psaní. Psaní a pak se začnou schánět prachy. To tak možná půjde ruku jako v ruce, zatím nemůžu jako říkat, jak to půjde. My zatím chceme se soustředit věnovat to, ty na to psaní a zatím peníze necháme stranou. A už se někdy schánělo takhle peníze? Já zatím ještě ne. To jsou takový specialisti na to. Scháněči peněz? No, scháněči peněz. No, ale tohle je hezká látka, co říkáš. A kdybys to chtěl dělat? Není tam žádný tlak, ani jako pnutí. Až budeme spokojeni se scénářem, tak pak teprve se do toho pustíme. Myslím, že třeba, že bychom mohli třeba za půl roku, za rok už jako do toho skočit. Oči. Jak my filmaři říkáme, že? Jak můj film. Prosím tě, co dělá tvoje paní? Co ona dělá? Paní? Paní! Moje paní! Moje láska, moje paní... Ona v tuhletu chvíli... Nemyslím dneska, jako vůbec. Jo, sleduje filmy a rozhoduje, kdo dostane grant na distribuci. No tak, ty mluvíš o scháně... A je to peněz. Tady, Jendo. A máte to doma? Jdeme na to. No tak, vy jste jeden z mála případů, kdy prachy už jsou doma, film ještě není. Tady jsem blbej, ne? No takhle, tak to je bago úplný. Takhle se to schání, tak to jo. Já myslím, že se to sežene. Ne, tam jde o jako malý částky a ona hlavně dává na distribuci pořadům, co už vznikly. Takže ona se na ně podívá a teprve ex post vlastně přispěje na tu distribuci. No dobře, ale tak zná některý, co?
Ne, ona je jakoby nadmíru poctivá. No to o tom nepochybuju. A tak když je něco dobrýho, tak proč by se na to nepřispělo? A že to shodou okolností napsal manžel, no co je? Tam jde o to, že vlastně... Teda manžel, ne snoubenec. Děkuju. Tam jde o to, že vlastně ona je mým jako kritikem, jako největším. A ona třeba jí se nelíbí nikdy nic v životě, co jsem já jako udělal. Nikdy se jí nelíbilo nic, ale přísám nic. Počkej, to jí se nelíbilo nikdy nic, co si v životě udělal? Ano. Ani děti ne? Ta je, jsem udělal chybu možná. To asi jako je v pořádku. To jo, ale myslím jako... Jako toho, tvůrčí práce. Jako profesního, jako života. Jo, nic. Rozhovor špatný. To, že jdu sem špatně, co se jdeš ukazovat zase. Že jsem byl jak ve filmu někde. Všechno špatně. A tak jakou má zhruba představu, abych tak tušil, jakou by měla představu, jak by se směl teda pohybovat? Sám bych se jí na to rád zeptal, ale nemám dost odvahy. Já vždycky říkám, měla jsi najít jak pošťáka třeba. Ve tři by byl doma, přikovaný. Ale to není asi ten důvod. Ona má zřejmě pocit, já myslím, že není problém v tom, že nejseš doma, ale co děláš, když nejseš doma, jí se to zdá málo hodnotný asi. Ona by chtěla... Pojďme na další otázku. No, že by chtěla, napíš se, že by chtěla, abys byl jako nějaký velikán podle jejich kritérií. Víš? Ano, ale to jsou jako nedostižný kritéria. No to tak úplně... bývá, no to bývá u partnerek, víš? No. No na to pak umíráme, to jsem teď to, se dočetl. Přesně tak. Že jí se nelíbí nic, ale opravdu. Třeba ani jakoby vynikající film jako Cizí provenience. Se jí nelíbí, ani když tam třeba nehraješ? Ani, no, ano, pozor. Jí se nelíbí ani věci, v kterých nevystupuješ. Ne, třeba skutečně fakt jako umělecký film, no. Třeba, na který přijde třeba do kina třeba 7 lidí, tak to je opravdu, to už je teda, tak to jo. Tohle to máš dělat. Jo, ona je tahletá. Hm. Proč ty jsi moje žena, ty? A já myslím, že to můžeme být oba rádi, ale asi. Že nejsem já to, že... No je to zajímavý, že člověk má někdy takový umělecký rozpor v tom vkusu, ale přitom lidsky se snesete dobře, vy. Je to tak. Je to tak, tak možná až teď natočíš ten film, že to zlomíš. Jestli na to dojde. Bylo by to pěkné, no, ale víš, jak se to, ty filmy, to se táhne. Já vím, jedno s druhým, třetí s pátým. Života, no. Jo. Pak někdo napíše recenzi, ona mu dá za pravdu. Ten napíše, že to je blbý, a řekne přesně. No jo, no. Budu bojovat. Co ti mám k tomu říct? Když píšeš ten scénář, píš ho s pokorou. To naštěstí ten kolega bude psát. Jo? No. Co tam budeš dělat ty teda? Já budu říkat jako to, co mi jako napadlo třeba. Dobře, ale tak... Kudy by se to mohlo jako vyvíjet, víš? Prosím tě, dělej to s pokorou. Spolehni se jen do. Myslí na to. Nebo to zaprasíš jako... To bych nerad. Ne, s pokorou máš jistotu, že to bude to, co to má být. Děkuji za radu. Jakub Kohák. Ještě ti doleju. Já se posunu. Buď tak, láska.